Já jsem Tomáš Hrdka, tady v LiveSportu jsem a stávajícím šampionem ve fotbálku. A mám ve správě celý 3 televize s monitoringem u nás v kanclu. Pak se můžeme jít podívat nahoru, tak pojďte se mnou, ukážu vám to. Mám k sobě k ruce pár lidí a pracujeme tady na tom produktu. Známý jako FlashScore, v Čechách máme branding LiveSport. Starám se hodně o optimalizace jednak velikostí JavaScriptu, případně i renderu reaktivních aplikací. Jsme hodně pyšní u nás na tyhle čísla. Marek už zmiňoval, že k nám chodí přes 100 milionů uživatelů každý měsíc. Točíme to na 70 produktech, který máme lokalizovaný do 50 jazykových mutací. A jenom k nám na web co měsíc průměrně přijde kolem 4,5 miliardy page views. Podíval jsem se na k nám dodat, abych se podíval, jaký device k nám chodí. Když k nám přijde někdo z počítače nebo z telefonu, tak to jsem hodně happy developer. Ale občas k nám chodí někdo i občas z Tesly, z chytrý ledničky, nebo z chytrých hodinek. Občas ze zařízení bez JavaScriptu, což je reprezentovaný tady tím Nokia banánem. A občas k nám přijde i nějaký bot, a to je už i automat, který ani nemá browser, nemá ani očička, vůbec se vlastně ten content nezajímá, jenom si stáhne tu textovou reprezentaci a nějakým stylem nad ní zkouší něco dělat. Tato mapička znázorňuje všechny země, ze kterých k nám lidé chodí. Můžeme u nás pozorovat 3 takové kategorie. Jako první jsem si vzal Kanadu, což je u nás reprezentant velmi rozvinuté země. Tam pozorujeme hodně nové device, většinou to jsou vlajkové lodě od Samsungu nebo od Apple. Většinou jsou třeba do 2-3 let stáří a následně už je Kanaděné asi vyměňují. Ze středně rozvinutých zemí u nás pozorujeme, jsou to většinou, jako reprezentanta jsem si tady vybral teda Brazílii, a ti od nás chodí s většinou z průměrně drahých Android zařízení, většinou jsou třeba kolem 3-4 let stáří. A z rozvojových zemí, to už jsou zařízení, která u nás jdou pořídit třeba za 2-2,5 tisíce. A občas bývají i starší než 5 let, takže jsou to opravdu velice nevýkonná zařízení. Když se podíváme na rychlost internetu, jak to s ní vypadá ve světě, tak Afrika a rozvojové země opět na tom nejsou nejlépe. Internet je tam nejpomalejší, nebo jeden z nejpomalejších. A s cenou dat to taky v Africe nevypadá úplně dobře. Tahle ta mapička lehce zavádí, protože je v absolutních číslech, ale není dolar jako dolar. V Africe v některých případech, v některých zemích vydělávají lidé i 30x méně než například v té Kanadě. Takže jak teda můžeme stavět aplikaci pro takovýhle trh? Určitě potřebujeme, aby byla malá na datový objem, rychle se načte na pomalém internetu, je levnější pro ty uživatele. Měla by být nenáročná na procesor, takže opět naloaduje o něco rychleji, což má i přidaný benefit toho, že je ten web nenáročný na baterii toho zařízení. A měla by fungovat bez JavaScriptu, OK. A to, že by měla být lehká na použití a měla by být intuitivní, o to se nám postará produktové oddělení. A responsivnost a přístupnost, to vyřešil Alex v minulým talku, tak doufám, že jste dávali pozor. Vývojáři jistě už vědí, že dobrou odpovědí je server-side rendering, který řeší hodně těch problémů. Nicméně, tohle je hodně zjednodušený textek, který u nás máme na FlashScoreu. A tady na backendu svítí to PHPčko. Na to úplně Next nedostanu, což je dneska asi nejoblíbenější server-side rendering meta framework pro React. Takže když za vám přijde manažer a chce po vás nějakou novou feature, tak máte nějaké 2 možnosti. Můžete mu říct, že ta feature bude trvat místo měsíce 2 roky a budete vyměňovat celý textek. A nebo můžete zapojit svůj důvtip a zkusit postavit něco na tom, co máme. Budu se chtít trošku vyrovnat Alexovi, tak jsem si taky připravil live coding, tak mi držte palce. Zkusíme si naimplementovat něco pomocí těch komponent statistik. Připravil jsem si tady jeden kousek projektu. Pojďme se podívat, co v tuto chvíli dělá. Mám tady kousek toho PHPčka. Je to v
v podstatě kousek serveru, který v této části implementuje nějaké mockupíčko. Takže když já přejdu na routu /api/stats, tak dostanu nějaká namokovaná data. Chodí tam úplně náhodné hodnoty, takže já když to refreshnu, tak je tady vidět, že ta data jsou úplně náhodná. A pak je tady kousek rendereru, který renderuje jednak HTML stránku jako takovou, přidá tam tenhle ten Hello World a následně renderuje kousek divu, který má IDčko root a přidá i nějaký JavaScript. To je zkompilovaná verze tohoto zdrojáku. Ta si na klientu v podstatě chytne jenom to IDčko toho rootu a začne renderovat komponentu statistics, která teďka nic nedělá. Tak pojďme se podívat, co s tím můžeme udělat. Step číslo 1, stáhnu si ty statistiky. Všichni reaktáci vidí, že když chci dělat něco s networkem, tak v komponentě to udělám v use effectu. Fetchnu si ta data z responsu. Udělám JSON. Následně bych chtěl s těmi daty pracovat dál a chtěl bych je nějakým stylem zvalidovat. V tuto chvíli si TypeScript myslí, že nemají žádný typ, ty ale nějaký typ mají, takže vezmu zot schéma, což je takový validátor, a metodu parseAsync, kam ty data pošlu. To zot schéma dělá jenom to, že vyloženě zvaliduje, jak vypadají ty data, a v případě, že vypadají nějak jinak, než je tady nadefinováno, tak ta věc krešne. Má to super výhodu, že v tuhletu chvíli už TypeScript ví, jak ta data vypadají. Demonstrováno zde. Tak, můžeme zkusit, jestli se nám ta data stáhla, zkusíme vypsat do konzologu. Dám si konzoli tady dolů a dostávám je tady, zot nekrešnu, super úspěch. Abych ta data ale mohl vyrenderovat, tak na to používáme v Reactu samozřejmě useState, tak pojďme se na to podívat. Děkuji Reacte, tyjo, teda Copilote chci říct. V tuhletu chvíli Copilot myslí, že mám nějaký tady typ, který v tuhletu chvíli ještě nemám, pojďme si ho vytvořit. Použiju zase to schéma a zot inference, neboli odvození. Naimportuju si zot metodou infer. Já jsem schopný dostat typ. Tak, v tuhletu chvíli už se mě komponenta přerendruje, když se mi stáhnou ty data, tak já můžu jít s nima pracovat. Ty máš v tuto chvíli teda ten zodem stanovený tvar, anebo můžou být null. Takže pojďme nejdřív ošetřit to, co se má stát v případě, že ty statistiky nemám. Vrátím si, mám tady předpřipravený skeleton. Skeletony jsou super, protože vám vlastně drží to místo, kde se vlastně potom zobrazí ten obsah jako takový a zlepšují vám Core Web Vitals, konkrétně Cumulative Layout Shift, takže skeletony jsou parádní. A s těma statistikama teďka já můžu už jít něco konkrétního. A jak v minulém talku naimplementoval Alex komponentu statistik, tak já si ji tady vyloženě vezmu, použiju a tady mi stačí jednoduše sprednout tu stat. Super. Ještě tady v konzoli na mě vybliklo něco. A to bych čekal, že bude klíč, jasně. Jenom to umlčíme v rychlosti. Dobrou praxí je používat ze statistik nějak jejich ID. Pomůže vám to potom při sortování. Tak. Tohle je kousek kódu, který renderuje tohle. A ty zápasy se chovají maličko jinak. Tohle je vhodný pro chvíli, kdy je ten zápas například ukončený. Už se nic neděje, už se žádný přihrávky nekonají, žádný fauly se nedějou. Ale ve chvíli, kdy ten zápas je live, tak se tam děje hromada věcí. Jo, teďka někoho zfauloval, teďka byla střel na bránu,
Já se nedozvídám vůbec nic tady. Pro aktualizace dat používáme hodně RxJS. Konkrétně pomocí něj občas implementujeme polling. To je, když jednou za čas zkusíte stáhnout něco z webu. Může to být v nějakém třeba 3 nebo 5 vteřinovém intervalu. RxJS funguje plus minus takhle. Existuje nějaký server, který má ta data a existuje nějaký kousek programu, kde já bych ta data chtěl používat. Takže já jednoduše notifikuju ten server, aby mi ta data vracel, dostávám ji zpátky a můžu se odhlásit z odběru pomocí metody unsubscribe. Pojďme se podívat do toho kódu, jak bych tohle mohl naimplementovat. Použiju si tady operátor timer, který na začátku mu řeknu, že nemá čekat a dám mu 3 vteřiny na to, aby způsobil tu akci, kterou já bych chtěl. RxJS nám hodně pomáhá v tom, aby jsme se mohli chovat k datům jako ke streamu. Takže já ten stream můžu následně napipovat do něčeho užitečného a pomocí z operátoru switchmap já si z něj udělám ta data samotná. Tohle je pro tuto chvíli můj observable, ke kterému já se subscribenu, jak ukazoval minulý slide. A použiju opět tu metodu setStats, která nám komponentu předrendruje. Protože ale nechci, aby mi moje aplikace leakovala, tak samozřejmě po sobě musím uklidit subscription, tak, co to mám správně? Nemám. Ještě jednou to zkusím. Možná. Tak. A z use effectu vrátím cleanup funkci, která po zmizení té komponenty uklidí. V tuto chvíli bych měl vidět, že se mi ta aplikace začne přerenderovávat jednou za chvíli. Super. Tohle opět, teďka jsme pokryli ten live stuff, ale trošku se nám nepovedlo vlastně to, když ten zápas v tu chvíli skončí. I když se ten zápas už nebude hrát, tak tady v networku já tady uvidím prostě hromadu network callů, který zase jdou proti tomu, aby ta aplikace byla vlastně použitelná na těch drahých a pomalých datech. Plýtváme tady prostě daty. Jak tuto situaci řešíme? K datům se nechováme jako ke streamu, udělám si z nich vyloženě stream. Streamem myslím WebSocket. Ten tady od RxJS krásně naimplementovaný. A já si tady můžu vzít, mám tady připravenou proměnou, kterou si tady použiju. Ano, představil jsem drobný vizuální bug, ale k tomu se hnedka dostaneme. Pardon, momenty. Tak, v tuhleto chvíli my máme v 7. patře, můžeme se na ně potom jít určitě zase podívat, hromadu našich databázových administrátorů, kteří vyloženě koukají na ten zápas. A oni jsou schopni nás vlastně notifikovat o tom, že v tuhletu chvíli nastala nějaká změna. V tuhletu chvíli se stal ten foul. V tuhletu chvíli někdo vytřel na tu bránu. Ale pojďte si to zkusit se mnou. Já vám tady ukážu QR kód, vytáhněte si telefony a pojďte mi to zkusit aktualizovat. Ostatně nečekali, že tady budete s brigádou. Kdo by neměl po ruce QR kód, QR čtečku, tak můžete jít na hrstka.dev. Koukám, už se nám to pěkně plní. Doufám, že mi to neschodíte tu aplikaci. Pokud jo, tak fallbacknem zpátky na ten polling. To, co jsme naimplementovali teďka, funguje nějakým takovýmhle stylem. Když přijde uživatel na tu moji stránku, nedostane od serveru nic než kousek JavaScriptu, ten vyrendruje shell, což je vlastně ten skeleton. Aplikace následně jde zpátky na ten server, stáhne si ty data a teprve v tuhletu chvíli rendruje nějaký opravdový content. First paint se nachází v tuhletu chvíli.
Tohle to funguje na zařízeních, které ten JavaScript mají. V případě, že já přijdu z telefonu, jako je tady Nokia banán, já umřu už tady na tomhle kroku a uživatel nevidí vlastně vůbec nic. To můžu demonstrovat zase na té aplikaci, když tady vypnu JavaScript. Tohle to vidí uživatel na tom banánu. To úplně není bezvadný uživatelský zážitek. Připomeňte mi pak někdo, že jsem vypnul JavaScript, jo? Uživatele bez JavaScriptu se teda cítí nějakým stylem. Takhle, jo? Není to pro ně vůbec bezvadný zážitek. Nicméně máme hromadu pouček, co kolují po internetu, a ty říkají, že JavaScript by neměl být ta vrstva, která vám umožňuje vyrenderování té stránky. Měl by být pouze vrstvou, která nějakým stylem zlepší ten uživatelský zážitek. Když aplikuju tuhle tu myšlenku na to, jakým stylem renderuju tu svoji aplikaci, můžu tu aplikaci předělat takhle. Vezmu si databázové query už u sebe na serveru, vyrenderuju tu aplikaci u sebe a pošlu ji na toho banána. Ve chvíli, kdy dojde k first paintu, uživatel už něco vidí. To, že nefunguje tady od té chvíle dál, už ho vlastně tolik netrápí, protože už vidí ten content, který vidět chtěl. Takže ještě jsem neskončil s live codingem, pojďme se na to podívat ještě, jak to bude vypadat. Budu tady teďka žonglovat několik věcí najednou, ale budeme se pohybovat na tom serveru, jak jsme si popsali na tom slajdu. Ten server běží na nějakým metalu samozřejmě. A já tam na tom metalu můžu pouštět nějaké skripty, protože se pohybuji na tom serveru. Co můžu pustit? Můžu pustit Node. Tak. A můžu mu dát nějaký svůj vlastní skript. Mám tady pro ten Node trošku předpřipravený bundling tady ty serverové komponenty. A protože se pohybuju v tuto chvíli v Node, tak já mám přístup k procesu a ke standardnímu inputu, kde já můžu číst nějaká data, která si pošlu. Uložím si je do bufferu, už ne od RxJS, ale jenom jednoduše takhle, nadefinu si ho tady. V případě, že už jsem skončil se čtením dat, tak já můžu do toho standardního inputu zase něco zapsat. Ale co budu psát teďka? Můžu použít metodu renderToString, která přichází z komponenty renderDom, renderDom server konkrétně. A co bych chtěl renderovat? Teď si tady pozavírám ty závorky. To, co bych chtěl renderovat, není úplně ta aplikace, kterou jsem renderoval na klientu. Protože ta aktuálně šahá na nějaká web API, která já na tom serveru samozřejmě nemám. Takže ještě tu aplikaci klientskou trošičku upravíme, konkrétně tu komponentu statistics. Zajímá mě v tuhle chvíli jenom tato část, tak pojďme tohleto ještě trošku zrefaktorovat. Zkusím si tohleto dát do globální proměnné, aby to tam nepřekáželo. Řekněme, že to bude custom hooky stats. A v tuhle chvíli asi tady vytvořím nějaký stats renderer. Ten bude přijímat nějaké propy, ten interface té komponenty si připravím tady. Správně. A tady si jednoduše použiju i tady pomocí destructuringu tohleto. V tuto chvíli nebudu sahat na ty APIčka a tohleto bude můj renderer. Tenhle ten renderer je teďka něco, co nedělá vlastně nic moc chytrýho, jenom to renderuje kousek HTMLka, takže to je přesně něco, co je možné teďka použít na tom serveru. Takže zpátky na server. A já připravím potom následně na serveru této komponentě nějaká data. Budu u JSONu, takže si vlastně naparsuju. A bude to buffer. A tady už tu komponentu jenom ukončím a ty data si sprednu. Zpátky na tom serveru už stačí teďka jenom vlastně použít ten kousek toho skriptu. Spustím si teda ten Node, k tomu tady mám připraveno naimportovanou ze Symfony komponentu nebo knihovničku proces. Mým komandem, pardon,
Kopilot zrovna se rozhodl nepomáhat lehce, ale přesvědčíme ho. Bude již zmiňovaný Node a já mu dám nějaký kousek vlastně skriptu. Pomocí tohohle toho příkazu, pomocí toho dir, já se dostanu do rootu projektu a můj skript je teďka na cestě dist-server.js a nebudu ho pouštět. Teďka. Instanci procesu si dám do proměnné. Tady všechno, není všechno v pořádku. Copilot si žral středník. Teďka si ho teprve pustím a vezmu si z toho procesu output. To bude nějaké moje HTML. A přesně to si vrátím zpátky do klientské aplikace. Něco se nepovedlo? Jo, nemám vlastně ty data připravená. Pojďme se podívat, jak si ty data můžu pro tu aplikaci připravit. Příhodně už tady mám vlastně to APIčko, takže já si tady vlastně použiju už jenom to APIčko pro přípravu těch dat. Připravím si tady props, kterým dám stats, takhle. A zakóduju to do JSONu, abych to mohl krásně poslat té Node aplikaci. Ta tady následně bude jako input vstupovat do... Jasně, takhle. Tak. V tuhleto chvíli já renderuju tu aplikaci u sebe na serveru a funguje i bez toho JavaScriptu, což je super. Funguje na těch teďka devicech, i na těch Nokia banánech, takže i uživatelé v Africe jsou prostě spokojení. Řekl asi něco politicky nevhodného teďka. Ztratili jsme ale teďka pro tuhle chvíli tu klientskou část, tu část, která aktualizovala ta data. Zkusíme si tedy oživit ta data na tom klientu. K tomu použijeme tady metodu hydrateRoot, která bere ten root element a komponentu právě statistik. Ne, tady root element. A komponentu statistik. Mám tady ještě nějaké plniče, můžou mi to zkusit otestovat? Jo, ještě. Vidím tady v konzoli, že nemáme ten element root, ten si vyrendrujeme teda vlastně ještě tím nodem. Přivhodím si ho tady. Div si uzavřu. Tak, v tuhle chvíli už plniči opět plní. Mám tady ještě ale hydration error. A když tu aplikaci zresetuju, viděli jste tam, jak tam problikává ten skeleton? To je kvůli tomu, že ta aplikace v tuto chvíli jenom nevdechne tomu, co vyrenderoval server ten život, ale zkouší to přerenderovat jako celek. Takže já si vlastně ještě připravím nějaká vstupní data pro tuto komponentu také. Budou vlastně vypadat úplně stejně a potřebuji, aby to byly ty stejné data. V tuto chvíli tady mám conflict main, tomuhle řeknu, že jsem do nějak initial data z té. Nebudu potřebovat už ani ten skeleton a v případě, že ta data jsou v procesu stahování, tak fallbacknu na to, co jsem vyrenderoval už na serveru. I na tom serveru potřebuji ještě maličko upravit to, co se tady děje. Vytvořím si tady trošku jinou tu HTML strukturu. Dám tam pořád ten output, ale ta data si přihodím do window, do globálního skoupu té aplikace. To budou tyto propsy. Indentation je důležitý, tak samozřejmě to trošku napravím. A v tuhletu chvíli mám ještě rozbitou tu aplikaci, která hydratuje toho klienta, ale už tady mám připravená data, která si vezmu z window. Přetupuju si to window na any pro jednoduchost, abych mohl přistoupit a nezlobil se na mě TypeScript k těm propsům. A sprednu si data zde.
Tak, super. Aplikace nám krásně funguje. Fungují nám plníči, koukám na parádní bázi. A zkusím tady vlastně vypnout i ten JavaScript. A i ty uživatele bez toho JavaScriptu, těm se to krásně spustí ta aplikace. Pro jednoduchost jim tady ještě přidám komponentičku refresheru. Ta se jim vlastně vyrendruje a oni můžou klikat pomocí klikání na tuhletu komponentu tu stránku refreshnout, jako by v podstatě zmáčkli F5 na tom telefonu. A v případě toho, že uživatel přijde z normálního device s JavaScriptem, jemu se ten refresh schová. Někteří programátoři se snaží Reactem dostat věci na klienta, my je z klienta schováváme dokonce. Tak a co jste teďka viděli, je server-side rendering engine, který jsme postavili i přes nepřízeň osudu na PHPčku. Tenhle ten přístup může aplikovat, bych řekl, v podstatě každý, který taky má nějakou takovou podobnou nepřízeň osudu. Má to samý výhody, ta vaše aplikace následně funguje na zařízeních bez JavaScriptu, máte perfektní Core Web Vitals, protože neposkakuje žádný content. A vím, že to bylo hodně částí, které se hejbaly, takže v klidu můžete potom přejít na tady na ten GitLab, kde si to můžete potom projít v klidu a zkusit si to třeba u sebe doma projít. Tak jo. A v praxi používáme přesně to, co jste viděli. V praxi používáme přesně tyhle ty koncepty, na kterými přemýšlíme. Některé volíme na některých stránkách, na některých ne. Konkrétně co se týče téhleté aplikace. Pustím to. Tak. Co se týče konkrétně téhleté aplikace? Ne, není náhodou, že nás ten Nokia banán provázel i tady celým mým talkem. Poprosím tady asistenta, kdyby mohl oběhnout i tady publikum. Přesně tato aplikace, kterou vidíte na tom Nokia banánu, se nám povedla postavit za jediný den. 45 minut nám trvalo, než jsme zprovoznili ten server-side rendering. 2 hodiny nám trvalo, než jsme tu aplikaci zhydratovali správně a ještě pár hodin jsme se věnovali optimalizaci velikosti JavaScriptu, stáhli jsme tu velikost na 57 kB, takže i drahá a pomalá data, tam to funguje docela slušně. A povedlo se nám to i hlavně z důvodu toho, že Liveport nám umožňuje investovat i do řešení, která jsou správná. Nejenom do těch řešení, která jsou v tu chvíli jednoduchá. Tohle, co už jste viděli, to jsou ty statistiky, které má Alex ve své knihovně komponent. Datovou strukturu jsme si vzali z detailu zápasu, který jsme refaktorovali asi tak 2 roky zpátky. Je to proces, který nám trval asi tak rok, možná rok a půl, než jsme trvali úplně celý dohromady. Pardon. A ten server-side rendering engine, ten jsme si vzali z Flashcore News, který jsou naše z minulého roku aktuálně největší taková feature, kterou aktuálně máme na webu. Tak jo, s tímhle tím doporučením investujte do technologií a tenhle ten čas na investovaný se vám ve zlato obrátí. Se s vámi loučím a budu tady tenhle ten večer se pohybovat, budu tady někde u pivka, takže kdybyste chtěli se mnou popovídat o tomhle tématu, tak mě určitě odchytněte a já moc děkuju.